Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Video to po trošičku delší době, protože momentálně opět nemám úplně moc času kvůli škole, ale o víkendu jsem si řekl, že si udělám další desítku, že přegradím Conquerora a udělám si EV215B, který už teda v garáži mám. No a ukážu vám jednu nejpovedenější bitvu s Conquerorem, která se mi s tímto strojem povedla za dobu grindu. Podle mě je to nejlepší devítková heavina, určitě nejvýkonnější, mám na ní nejlepší statistiky ze všech devítek, který jsem kdy hrál, dokonce lepší statistiky než na většině desítek, který jsem kdy hrál. S EVBčkem mám momentálně přes 3600 damage za 70 bitev, takže jo, tato linie mi fakt sedla. Každopádně ke hře. Nacházíme se na mapě Kennel, neboli průplav, na té jižní bázi a já jsem se tady rozhodl jet tam, kam jezdí metka, doprava. Jelikož tento stroj má vcelku slušnou věž, tak se můžu dovolit si netecky na věžičku a přes depresi, která je 7 stupňů. Není to nějak úplně závratná hodnota, můžu tady střílet do toho. EV4202. Ano, tento stroj jsem hodně goldil, protože ty APčka jsou takový jistější, ty APčka. Za A ty APčka lítají hodně pomalu, a za B prostě ta penetrace nějakých těch 150, pardon, 250 nebo 260 není úplně nějak epická. Tady jsem udělal trochu chybu, najel jsem si moc a dostal jsem tamhle z boku od IS8 a i od toho EVčka. Nicméně ta IS8 udělala blbost, vyjela si moc vysoko, takže já jsem jí mohl dát jednu ránu do boku věže. Zkoušel jsem ještě další, nicméně on už zajel, takže jsem se o to dál už ani nepokoušel. Tady trošku chybí ta deprese, kdybych měl trochu víc deprese, můžu tam střílet do toho EVčka, ale 7 stupňů je 7 stupňů. Tady teďka budu malinko agresivní spolu s tím PTAčkem. A pokusím se tady si ukradnout jednu ránu do té IS-8. Střílím do té IS-8, protože má méně HPček a když do ní budu střílet, tak pak bude rychlejší. Rychleji se pak zbavíme toho jejího vcelku nebezpečného díla ve hře. Tento stroj docela odingá. Vidíte, že ta 140 mě dingla, ačkoliv penetrace 140 po peči není nějak úplně závratná. Ta věž jde ovšem s goldem v pohodě. Relativně v pohodě prostřelit, i ten spodní plát jde golden v pohodě prostřelit. To desítkový EVčku už je na to mnohem líp. Naše enemátka 54 tady dělá nějaký YOLO rush a zabila to naše PTAčko. Já se tady otáčím, budu jí dávat ránu golden do boku věže a oni taky rushujou. Ta jich 140 rushuje a já teďka co musím udělat je dát mu ránu a dostat se z dohledu těch tanků. Nebo ne z dohledu, ale tak, aby na mě nemohli. 140 tady dostal krásně track, byla tady i zabitá a já jsem se dostal právě sem dolů, tak aby na mě nemohli střílet. Prase tady tak jako spadlo dolů, jelo tak 40, to je vtipný pohled, jak tankery jezdí prostě 25, si to dovolil 40 z kopce. No a 54 tady se o mě naramovala, nebyl to úplně chytrý klučina. Jedna IS-8 tady dělá nějaký brekeke, má stokový dělo, takže se jí bojím trochu míň. No a ta druhá IS-8 tady teda, teď se pokusí ujet. Vozím tam 15 APček, 15 goldů a zatím jsem vytřel, tohle bylo druhý APčko, takže nevadí, myslím si, že i tato rána poslední bude goldem, jo, tato poslední bude goldem. Vidíte, že ty goldy mi došly prostě. No, tak co se dá dělat. Jo, prodělal jsem hodně za tenhle grind i za těch 70 bitev vstup desítkou, už jsem asi milion v mínusu, ale pšt, to víc než milion, ale to jedno. Zbývá poslední šede 2Ačko a já si říkám, že celou bitvu nesvítil, tak vsadím všechno na jednu kartu. Tento stroj je tak pohyblivý, že je tak jako málo, ačkoliv to je takový, jakože je to takový spíš heavy metko, ale není tak pohyblivý, aby když se rozhodnu, že někam pojedu, abych si to pak mohl rozmyslet, tak jsem vsadil všechno na jednu kartu, že je AFK na bázi. Nabil jsem si Adro, dal jsem si auto aim a řekl jsem si, že se ještě nafarmím. Tady jsem přišel o jednu ránu, protože jsem střílel za jízdy a já jsem ho podstřelil. Nebo to byl ghost, nevím. Teďka udělám trochu prasárnu, zablokuju tady tu IS-8, aby na ně nemohla střílet. Na ramu už jede dvojku, ještě jsem ji zapálil, což je super. A nyní se k ní takhle stavím bokem, abych zabral co nejvíce prostoru. Dal jsem jí ránu a ta IS-8, nevím proč, ona to brala jakoby za tím baráčkem. Teď jak nalevo vidíme tu IS-8, ona to brala za tím baráčkem. Tím pádem já jsem si tu šedé dvojku sfarmil úplně celou, takže 19 damage takhle lusknutím prstu, jednoduše. Byl to teda M-ko, high caliber 6630 damage, což je velmi pěkná hodnota na tier 9, 1760. Expu 2670 s prémiem, base to bylo právě těch 1760, což je pěkný.
Hrál jsem v podstatě jenom já a to prase a tady je osmička. 1917, to dělá velmi dobrý a měl jsem skoro 7000 spotting damage. Tady jenom ukážu poslední seanci s tímto strojem, kde schválně se to spočítejte, ale já si myslím, že to bylo 26 vyhraných bitev v řadě. I up podle expu vidíte, že se mi docela i dařilo. A tady ještě ukážu závěrečné statistiky po konce grindu. Za 156 bitev 2950 průměrný damage. To si myslím, že je na devítku opravdu, opravdu hodně, hodně slušný. To je skoro 3000 a to je fakt pěkný na devítku. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete ho ohodnotit lajkem. Tady teďka kolem vidíte nějaký další videa, na který se můžete podívat, ať už to jsou například nějaký videa s novými francouzskými tanky. Uprostřed je tlačítko odebírat. Můžete odebírat můj kanál, pokud nechcete přijít o další videa z mé tvorby. Příští video to bude pravděpodobně ještě tento den, co vydám toto video, nebo ten následující den bude velmi, velmi povedená hra s právě s desítkovým EVčkem. Je to damageově jedna z nejlepších her, který jsem kdy zahrál, takže tak. Takže určitě se můžete těšit na toto video. Já se budu na vás mezi tím těšit u nějakého dalšího videa. Ještě jednou se mějte, děkuji za sledování a ahoj.